Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit na to, že mám teď nový merch pro Robloxu a najdete ho jako Makouškovi Katečkovské kalhotky. Budu moc ráda, když si ho koupíte a sejdeme se s ním společně na streamu. A teď už zpátky k videu. A já jsem Maky a vítám vás dneska se u to Facility a mám tady zase Vendu. <laughs> no. Psali jste si strašně moc, že chcete free the facility a že se vám to líbí, což nás Těší. <laughs> a proto toho dnes natáčíme, máme krásnou sobotu, byť Vendo, jo, jo, doufám, jo, že tak. nebudu chytat. Dobrý, ty taky nechytáš, tak dobrý. <laughs> jsem se lekla, protože někdo, jste na, někdo tam psal, že, že u mě je vždycky Venda a u Vendy jsem vždycky já ten beast. <laughs> tak jsem ráda, že tentokrát to není. Uh, mám takový malinkatý... Uh. Jo, máme problém. Super hra, si myslím, vyhráli jsme. <laughs> celkem jako na začátek, zajímavý, no? To, je pozitivní, hlavně jdem dát mapu, která je světla. Jego, mapy já jsou. já jsem naho. celkem rád, že jako hned to skončilo, protože já jsem se tam hned bagnul ve dveřích a nemohl jsem nic dělat. Jo, zase se mi jednou stalo taky ve zdi. Sice tato, ta mapa, to je blbý, teď jsou tady samý tmavý. Taky jsem se jednou seklala ve stěně. No, bylo to pěkně na houby. <laughs> ok, lidi, mám tady druhou hru a ne, vendo. Ne. Ahoj Maki, Ahoj. <laughs> uh, to by to vadí? Jo. A, a nezraší tuhle mapu tady. I když prostě máte, sem tam to světlo, ale i tak je tam houby vidět. A proč se bojíš? Nebo proč nechceš? Proč nechceš? Protože chytáš? Ano. Bohužel? Ano. <laughs> Doufám, že ty, co se mnou hrajou, budou hrát a jsou schopní. A co když ne? Já budu doufat, že jo. <laughs> Dám jim tu šanci. Dobře. Tak kde seš? Je, já já nevím, tady chodím zatím. Nevíš, zatím jo. jsem nikoho nenašel. No. Ještě si nikoho nenašel, jo. Vsadím se, že budu první. <laughs> jo, Sázka? Ne, radši ne. Je to, že tady nahoře není. Zatím tě neslyším. Nebo neslyšela jsem tě ještě. Okolo sebe. Škoda. Teď si to otevřu, já, já fakt vůbec jako nemám ducha, jo? To je nějaký To je světný. možná, Aha, už mám jeden počítač. Tady je komp, cože, jak to, že máte už jeden? No už jsou jenom čtyři. A teďka už bude mít už jenom tři. Máky! Pášku! Já furt nacházím jenom nějaký samý počítač, a nikde nejste. Já ho by vidím. Já absolutně nevím, kde jsem. A, už mám jenom tři. Ty ty do hajzu, tady prostě nic není. Proč tu nejste? Našla jsem exit. Maki, kde Bažku, jsi? Pášku, já chci najít nějaký. Ha, tady jsou dveře to je fakt debilně vidět. O, oh, hele, počítač. Ježiš, ale nějaký krabice tady. Uh, a oh, uh, no, to konečně. Oh, tam, Dobrý den. <laughs> Kolik vás tady je, ty kráso? Oni tam jsou všichni? No. Tak doufám, že ho zachráněj. No, asi počkám. Ne, nekempi, jo. A psali jste, že Venda je kemper. Věď, Vendo, ne, ne. seš kempr. Tak, tady mám další Příš holčičku. to do komentářů, že venda je kempr. Tak, kam s tebou? To dáme sem. Paráda. Kristýnku. Jsi zamrzl. Tak, poč. Chlapče, Filipe. Já si tady budu dělat ten počítač, že jo? Dobrý. asi bych jí měla i zachránit, co? Podsem. Jakože jdeš zachránit, jo? Nejdu. Já tudíž nevím ani kde jsem. Takže jdeš. To znám, tohle to tvoje. Oh, oh, <laughs> Nejdu. By. Já fakt nevím, kde jsem. No a až, až uvidím, že momentálně ona je venku, tak já rychle tam přiletím. To na houby. Tak, jeden hol... mrtvej, a druhá mrtvá. Šlou. Sorry. <laughs> třetí bude. Tak jo, tak pojď. Ne. <laughs> tak, tebe si dáme kam. Ještě by to chtěl najít tebe. Kam, kde se skrýváš ty? Nikde. Maky. Nikde. Tak, třetí je. Sakra. A nekempy u něj. Já běhám všude, možně. Hledám tě. Musím tě najít. Nekempíš? Ne. Jak ne. se tím vyslý? No, přišel jsem to radši... Način... <tějí> Já jsem... ho vidím! <tějí> Já jsem to šel ještě zkontrolovat, protože jsem čekal, že prostě tady najdu se objevíš. Já ho vidím, že Maky! jo. Dobře, takže tebe si dáme sem, a máky překemně. ke mně. Maki! Ano? Houby vidím, já nevím, kam mám jít! Ulička blbá. Ne! Maki! Ne! Maki! <laughs> Snaha byla. Počkej, tebe jsem si ještě fláknu. tohle si dáme sem. Tak pojď. Potvoro. Já to měla tak hezky rozjetý, že jsem tam měla prostě dva počítače rozjetý. Ne, tudy ne. Omlouvám se lidi, kdo se mnou ne, tady počkej, hraje. Tady to je. Šup. Ahoj. Nesnáším tuhle mapu, tam prostě není nic vidět. Nádhera. Já jsem tak hezky vyhrál. Potvoro. A nekempil jsem. Ale byl jsi u nich. No, obcházel jsem to, když to viděla, že jsem tam nebyl. <tězí> já, já. No tak vidíš, tak se nestěžuj. <tězí> Vyhrál holub. <tězí> Vyhrál holub. Ahoj. Vašku, tu skočit sebe vraždu. U s tebou nechci žít, vidíš mě? Jo. Ale <tězí> jsem měla dopadnout takhle. Lidi máme tady druhou hru. Vlastně třetí. Vlastně třetí. Makina. Já věřím tomu, že to nezvládnu a všichni mi budete zdrhat. Ne, že mě budeš trolit, víš, že to nesnáším. Já to neumím. No, jasný. A pak. No, <laughs> vidím, ani nevím, kde jsem. Jo, tady už to vidím. Já to snad vím. Nesnáším tenhle ten pohled z první osoby, nemám to ráda. Mmm, je to na prd. Nemám to ráda, prostě, že se neotočíš vůbec. A prostě to na holby. Tak, a já už hezky hekuju. Jo. Věřím tomu, že to dám. To je dobře. Dobrý, to, to bylo jen tak tak. <laughs> Co bylo jen tak tak? No, mám se to podělat. <laughs> mm, nevadí. Nevadí. Je, je, dobrý co je? No, vždycky to mám podívám. Aha. Maki, proč jsi jednoho chytla? Proč jsi mi to neřekla? <laughs> Já jdu <deju> potichu. <laughs> Ale no tak. Já jdu potichu. Něco jsem tady někde zdrhnul někdo. Hele, Venda. Tak ahoj. Ty seš patvara. Kde seš? Nikde. Kam jsi šel? Já jsem to jenom poběhnul. Vidím. <laughs> Já se ti tady budu nahánět. Ne! Patvaro! Ne! ne! Sakra! Týpáku. Maki! <laughs> Jak se to Dobrý, fuj. No ono mi to nešlo, že ho zmáčknout. Nebo takhle, nešlo mi fláknout. Bože. Hrozný, co? Jo. Už máte tři počítače, ty máme jste nějaký rychlý. Ale tam je další. Ale já si ji nejdřív dám sem. Chlapče. Tak ahoj. Ty už zase, tady už někdo se osvobodil. Už mám další počítač že to někam. Václav je 10, ale tady někdo doleze. Nejsem nikde. No já vím, že mi teďka no, jasně zachránili. <laughs> <laughs> no už jsme zdrhli, o tom. No a co, nech mě bejt. <laughs> to vůbec nevadím. Bych chtěla nejvtipnější. No, že chodíš za mnou? Ne, že se necháš vokecat, jakože já ti řeknu, že už tam nejsme a ty tam nejdeš ani. No, nevadí, já jsem našla dalšího. Kde jsme tři? No co? <laughs> to mi vůbec nevadí. Tak, už jenom jeden. Hmm. Super. Takže počkej. Ne. Co? Ty jsi ho chytla. Hmm. si. Ne! Jo, yeah, jo. Yeah. On umřel. Takže chceš mi říct, že mám najít už dveře od to jo, od východu? No, my nemáme počítač. <laughs> Nevadí, já už našla dveře. Sakra. Takže tam budeš kempit, jo? Mhm. Mm <gasps> ne! Teď víš, kde jsme. Vy jste už zdrhli, prosím tě. Že... Ne, teď jsme to dodělali. Ty teď si dát pozor, abys tam nebyla. Jedna, kam ji dáme? Dobrý, nejseš tu. Nejsem, no. Ale projde to jenom dva. Ne. <laughs> jako vážně. <laughs> Co? Počkej, ty už jsi vysvobodili. Kde jsi to stihl? Tak ahoj. Ty krása, já tě neviděla. Já vím, já jsem tam... Jděl, já tě neviděla. Já tě tam, tam viděl, jak ty tam zacházíš za těma dveřmi. Tak a. a tak těma druhýma rychle. <laughs> Měla a. jsem si tady počkat, ale já jsem se bála, že pak projdeš na tu druhou stranu. No ale fakt se to jen tak tak. Nevadí. No lidi, já si myslím, že dvě hry by stačily. Byl Beast jak Venda, tak i já, takže to bylo fajn a uvidíme se v dalšího videa. Věď Vendo? Jo! Yep. <laughs> Takže se mějte krásně a ahoj! Čus!